První ochotnické divadlo vzniklo v Napajedlích v roce 1871. Spolek neměl dlouhého trvání a zanikl pravděpodobně kolem roku 1876. Časem došlo k jeho obnovení. Jedná se o spolek divadelní soubor Zdeňka Štěpánka. Nicméně, když probíhal první ročník divadelního festivalu, tak to byl ještě divadelní soubor Slávia. Výstava je věnovaná nejen lidem, kteří se na činnosti spolku podíleli, ale také příznivcům divadla. Návštěvníci mohli zhlédnout dobové fotografie, kulisy, kostýmy a také rekvizity. Vernisáž zpestřili současní členové, kteří si připravili ukázku nové hry. To bude asi rodinná záležitost. Tak čau. Papa, čau, běž. Hele, Ani, kosouky. Když nejde o život, tak jde o... To je z naší nového divadelního představení, které chystáme na letošní festival. Jmenuje se to Vrátila se jednou v noci a autorem je Eduard Rovner. Výstava potrvá v prostorách muzea až do 27. května. Milovníci divadla se také mohou těšit na muzejní noc, která se koná v sobotu 19. května. Ta se ponese ve stejném duchu.